Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na pracovní nože. Vyloženě na pracovní odloukánky, který určitě člověk v nářadí má, a nebo často se mi ptáte, jaký nůž byste doporučili do tašky. Vždycky si říkám, že ten pracovní nůž by měl něco vydržet, nemusel by být úplně drahej, a víceméně tomu odpovídá hodně nožů. Já mám tady s sebou 4 kousky. Jeden je od Bachka, jeden je od Mori a dva jsou od Hultaforsu. Takže 4. Tu Moru mám asi nejstarší. Kecel bych, jestli mám 20 let. 25 let. Hele, nevím. Možná, že jí mám 25 let. Opravdu, že jo. Byla reklamní. Jsem si kupoval kdysi dávno vrtačku od Devoltu. Klasická Mora Companion, jenom v takovýchhle pěkných žlutých barvách. Na stavbu, na zahradu, úplně super. Tohle to je nerezovka, takže ta čepel vypadá, že je nová, ale samozřejmě už je tupá jak prase. Dopředu musím říct, že se stydím, že když jsem obešel zahradu, obešel jsem garáž, obešel jsem auto a vytahal jsem ty nože s tím, že je ukážu, natočím, tak jsem se zastyděl. A zastyděl jsem se, protože jsou ve strašném stavu a budu muset na nich trošku zapracovat, takže možná další video bude o údržbě nožů, ale uvidíme. Každopádně tahle ta Mora Companion dělá se v milionu barev a je to pracant úplně neskutečný. Pokud chcete fakt to mít hozen v autě nebo prostě na zahradě, pořiďte si nerezovku, protože to, s tou nerezovkou, podívejte se, jako je tupá, ale čepely vůbec nic není, vydrží všechno. Pouzdra jsou víceméně pořád stejný, ten už tam zapadne, je tady klip na opasek nebo na nějakou brašnu. A tohle to je odloukánek, zahrada, garáž, stavba. No, to je prostě Mora Companion. A druhý nůž, který jsem si kdysi dávno pořizoval, je tohleto Bachko. Nebral jsem to jako nůž, i když to samozřejmě ostří má, ale vidíte, že to funguje jako dláto. Tady to má ostří jako dláto a tady to má ostří jako nůž. Je to hodně jedovatě vytažená uhlíkovka. Mám tady pár zoubků, protože asi někdo si to pučil a nedělal s tím to. On není tak velký, on to tam vypadá, tam je stín, rezavý je to tam. Každopádně velmi dobře se drží ta ručka a je to udělan tak, že můžete i tady do toho mlátit. Ten trn je průchozí a je tady taková stopka z tvrdého plastu a jako dláto to funguje perfektně. Je to velmi ostrý, dá se to velice jednoduše na kameni nabrousit. Je to teda uhlíkovka, takže vidíte, že když se o to nebudete starat, tak to skoroduje nebo zrezne. Ale prostě je to zajímavý nástroj. Mám v nářadí klasický dláta, sice mám a používám, ale po tomhle tom jsem sahal velice často díky právě té kombinaci toho dlouhého ostří a toho dlátojídního předku. Takže zase průvlek na opasek. Ale spíš to nosím v brašně, v nářadí. Takže to je Bachko. Pak tu mám dva Hultaforsy. Tenhle ten mám delší dobu, tenhle ten mám kratší dobu, ale jsou od sebe půl roku, dejme tomu. To první je odolný GKčko, což je takovýhle nožík, nevzhlednej. Velice odolná ručka, vydrží mlácení, páčení, cokoliv. Je tady použitá japonská ocel, uhlíkovka. A je to takovej skandy výbrus, ale s velkou fazetou. Fakt jako velkou fazetkou, je to velmi odolný. I ta síla té čepele je velká, můžete s tím prasit jakkoliv. A když si trošku pohrajete, tak to nabrousíte velice, velice dobře. A řeže to. Já to beru na kurzy, beru to na různé ukázky, kde jsou děti, protože s tímhletím oni tam můžou páčit a nebude mi to tolik vadit, protože stojí nějakých asi 230 korun. Takže takový ty nože za 5-6 tisíc jim samozřejmě nepůjčuju. Mám tady ještě přetažen duši z kola, ale to je jedno. Závěs na opasek, není tam klip, ale je tam takový průvlek, takový bazmek. V tom pouze to drží dobře a je to opravdu nezničitelná kudla. Když se mi někdo zeptá, že chce nějakou levnou kudlu, nezničitelnou, doporučuji buď Moru Companion, anebo doporučuji tohleto GKčko. Cena těch 200 korun, 250 korun je stejná, to GKčko je odolnější, míň řezivý, Mora Companion zase míň odolná, ale vydrží taky hodně a je podstatně řezivější. Takže pokud chcete dva nože pro začátečníky, tak tohleto na štípání, páčení a Moru Companion na jemný práce, na práce s potravinama a se dřevem, a myslím si, že se dostanete úplně v pohodě do 500. Tak, takže to je Hultaforce GK.
To GKčko má jednu drobnou nevýhodu, že tahle ta horní hrana, oni jak to vysekávají z toho plechu, tak není ostrá, takže pokud to chcete použít na křesání, tak si tu hranku stáhněte, aby to prostě fungovalo, aby to frčelo. Tak, poslední pracovní nůž je tohle ten OK4, doufám, že to říkám dobře, asi OK4 se to jmenuje, což je Hultaforce, je dražší, stojí kolem 500, má podobný pouzdro jako to GKčko, má zhruba stejně silnou čepel, ale tentokrát skandivý brus dojedu, fakt, že jako dojedovata. Dá se velice dobře udržovat, velice dobře naostřit, i teďka je ostrej, i když prostě je špinavej, je to uhlíkovka. Vidíte, že je černej právě od křesání, protože jiskry hází perfektní, má tu hranu úplně dokonalou. A myslím, že se prodává i verze s Firesteelem a s takovým lepším závěsem, lepším pouzdrem, ale co je tady na tom noži výborný, je ty proporce. Kombinace velice dobrý řezivý čepele a super, super ručky. Vidíte, jak je tvarovaná a ona je z takového měkký gumy. Tohle to je tvrdší plast, tohle to je měkká guma. A v ruce to neuklouzne, drží to jak blázen, výborně to sedí v ruce. Vlastně jsem se nesetkal s nikým, kdo by řekl, že mu to nesedí v ruce a na práci super. Taky otloukánek, který tahám po kurzech, který tahám právě na ukázky, hodně dětský dny a takovýhle věci, kde ty děcka tam prostě valí ty jiskry s tímhletím nožem, no, tak už asi 2 roky jsem ho brousil, a ostrý je. A už jako i špinavej, tak před kurzama ho budu muset zase trošku zkulturnit, aby jsem nedělal ostudu. Mě jdo neřekl, ale krakeny prase a nemá ty nože ostrý. Takže, to byly pracovní nože. Pracovní nože otloukánci určitě každý má, klidně napište dolů do popisku videa, jaký máte svůj oblíbený otloukánek, pracovní nůž. Že byla to Mora Companion, bylo to Bakko dláto, dokonce jsem si teďka vzpomněl, že Hultaforce dělá taky jedno dláto a zapomněl jsem si ho objednat, už někdy před rokem jsem nad tím přemýšlel, ono má kratší čepel a na takový ty méně dostupné místa bude dobrý to kratší. Pak Hultaforce GKčko a Hultaforce OK4. Takže to jsou otloukánci. Když to spočítám, tak se vejdeme úplně v pohodě do 1000 s poštovným. A velice doporučuji některý z nich si pořídit do auta, na zahradu, úplně super. Na tu zahradu si dávejte pozor s těma uhlíkovkama, tam vám to může skorodovat. Tam bych doporučil spíš toho kompaniona v nerezu, protože ten můžete praštit na zem a nic se mu nestane. A potom do nářadí a tak domů je lepší ta uhlíkovka. Dá se líp vybrousit, jemnější ostří, líp se to dá oživit a jakoby ta uhlíkovka je prostě podle mě lepší. Tak, to je všechno. Mora, Bakko, Hultaforce, to je vše. Děkuju za pozornost, mějte se hezky a uvidíme se u příštího videa zase. Ahoj.